Young money, young money, young fuck. Yeah. Ride with the mob, do Allah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn up what a watch, Prezi plain chain. Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes with the feet of village in Liberia. TMZ taking pictures, causing my hysteria. Mama see me on BET and start. V dnešním díle si ukážeme test levné diagnostiky, kterou nám poslala firma King Bolen. Ozvali se nám s tím, jestli nechceme udělat video, ve kterém si ji otestujeme. Tak jsme sehnali Toyotu GT86 a zkusíme, jestli bude mít více chyb než naše Audi od Johna Mariánka. Výsledek vás překvapí, protože jsme našli skryté vady. V balení k této diagnostice naleznete i prodlužovací OBD kabel, díky kterému ji zapojíte i na místa, kde se vám fyzicky diagnostika nevleze. A samostatnou diagnostiku v tomhle praktickém pouzdře. Dokonce se nám s firmou podařilo vyjednat i slevu pro vás naše sledující. Takže pokud vás zaujme, klikněte na odkaz v popisku videa a zadejte slevový kód Friction pro slevu $15. Ale pozor, sleva trvá pouze do konce měsíce, tedy do 31. března 2026. Jako první si diagnostiku otestujeme na Toyotě GT86. V tomhle autě se OBD port nachází na pravé straně pod volantem, jak můžete vidět ve videu. Po připojení diagnostiky si v autě zapneme zapalování a v telefonu otevřeme aplikaci eDiag, ve které pak klikneme na diagnostiku všech systémů a klikneme na tlačítko WinScan, což u novějších aut automaticky vyhledá vínko a díky tomu pozná, v jakém autě je připojená. Diagnostika nám potom projede všechny jednotky v autě a zjistí, jestli se v nich nenachází nějaké chybové kódy. Jednotlivé jednotky si potom můžete otevřít a podívat se, zda nějaké, případně jaké chybové kódy jsou v nich zapsané. Pokud tam nějaké budou, tak je samozřejmě můžete touto diagnostikou i vymazat. V každé jednotce je pak i možnost spustit live data, což vám ukáže hodnoty, které jednotka zaznamenává v reálném čase. Všechno je otázkou pár kliknutí a zvládne to i úplný začátečník, který nemá s diagnostikami žádné zkušenosti. Toyota GT86 nám každopádně vyšla s perfektním výsledkem a ani jedna z jednotek neměla uloženou žádnou chybu. V samotné aplikaci si můžete doinstalovat další funkce pro servis vašeho vozidla. Diagnostika nabízí reset imobilizéru, reset servisu, regeneraci DPF a mnoho dalších. Vše je opět otázkou pár kliknutí. Tady už jsme se přesunuli k naší Audi TT od Johna Mariánka. V tomhle autě je OBD port na levé straně pod volantem. Jelikož je to starší auto než Toyota, tak jsme VIN kód museli zadávat ručně a diagnostika ho sama nezvládla vyhledat. Stejně jako u Toyoty uděláme sken všech jednotek. S tím rozdílem, že nebudeme čekat, ve které jednotce se objeví chyba, ale spíše ve které jednotce nebude.
A tady jsme zjistili skrytou vadu. Diagnostika píše chybu čidla ABS, ale budíky nic neukazují. Na budících se kontrolka ABS nerozsvítí dokonce ani po odtočení klíčem. Někdo v minulosti prostě zaslepil nebo zadělal kontrolkou ABS, aby vada nebyla vidět, což je opravdu nebezpečná záležitost. Pro někoho, kdo z ABS počítá a ve výsledku ho tam nemá, to může dojít až do tragického konce. Tady si ještě v rychlosti ukážeme live data, o kterých jsem před chvílí mluvil. Aplikaci se nám zobrazí přesné hodnoty, která jednotka momentálně snímá. Pokud se vám diagnostika líbila, využijte slevu $15, kterou naleznete v popisku videa a věřím, že budete s diagnostikou spokojení. Jestli chcete více podobných videí, ať už s Toyotou nebo s autem od Johna Mariánka, dejte like, odběr a čus!